Čau lidi, je strašně divný tady zase tak dlouhý době stát, možná, že kdybych točil častěji videa, tak by mi to nepřipadalo tak divný. Každopádně vám přeju všechno nejlepší do nového roku a mám tady novou informačku. Po 2 letech práce se mně a mým kamarádům konečně podařilo natočit další film a včera vyšel nový trailer na to, který ale nebude umístěný na tomto kanále, ale na jiném, na nově založeném, takže proto vám o tom točím informačku. Odkaz na to video budete mít tady nahoře na kartě a budu moc rád, když se na to podíváte. Další drobná informace, kterou jste si možná mohli všimnout, tak tenhle ten kanál už se nemenuje, jak jsem jmenoval od doby jeho založení. Přejmenoval jsem ho na Myšlenkový kabaret, co když zpětně na to se koukám, tak je asi nejideálnější a nejtrefnější název, protože tady opravdu furt lítaly nějaký různorodý myšlenky a nešlo to pevně úplně definovat, jak tenhle ten kanál vlastně funguje, na jaký témata natáčím videa, a tohle mi přijde docela trefný. Zároveň existuje taky Instagram, můj Instagram, s tímhletím samým názvem. Na ten vám dám taky odkaz, ten bude buď v popisku, nebo někde tady prostě bude. Tam píšu občas svoje básničky, které sem tam se vyskytnou, a nebo se tam objevují nějaký moje zajímavý storíčka. Zajímavý. Jinak tenhle ten kanál samozřejmě, s ním jsou plány. Pořád by tam měli pokračovat neobyčejní lidé, k kterým jsem se pořád nedostal, protože jsem v maturitním ročníku a měl bych teď dělat trošku jiné věci než jenom videa a tyhle ty moje rádoby umělecké kousky. Takže to se tady trošku pozastavilo, jak jste si asi všimli, ale neobyčejní lidi, ty budou pořád pokračovat a budou tady jako ty volnomyšlenkářský úvahový vlogy. Plus se asi časem objeví ještě další věci, ale toho si všechno snad všimnete. Tak jo, já děkuju, že jste se koukli na tuto krátkou informačku a rozhodně se koukněte na ten trailer, se kterým, s tím filmem, jsme měli takovou práci ty 2 roky. Tak jo, zatím čau.